Kdo co, jak a proč? To budou dva. Aha, jsem chtěl dělat tu. Jdeme dál, takže uvidíme to později dohodné. Tanečníci, taneční škola Luby. Jako druhý přichází taneční škola Pět. Představu jsme nazvali Black and White. Překladu černá bílá. Podle toho mají kostýmy, takže se líčíme. Tanečníci středu. Samozřejmě dětská kategorie. Jako třetí naše hvězdičky z Házlova. Nasunují. A naše hvězdičky z Házlova si myslí, že už to není Házlova. Chceme tady představat. It's not funny. A jdeme na Jurily. Máme tady Jurily středu. Pojďte, pojďte. Pod vedením trenérky Lucky Celikové. A představat nás je Nikola Grante. Tak pokračujeme dál. Máme tady další milostou kategorii a to jsou Hazlo. Představu jsme nazvali prosím vás, překladu Pink Passport. A jak už jste slyšeli, krásné cvičení s tou českou je na prvních závodech. Juniorci z Hazlova. Thank you.